Ahoj všem rybářům a rybářkám. Česká značka Zetfish přichází na trh s novou řadou kaprových teflonových háčků. Díky vyspělým materiálům a japonské výrobní technologii uspokojí nároky i těch nejnáročnějších rybářů. Laserem ostřený hrot vyniká svou dlouhodobou ostrostí. Díky použití kvalitního teflonu jsou háčky pevné, ale přesto lehké. Jednotlivé tvary háčků pokrývají všechny možnosti prezentace vaší nástrahy. V nabídce je Kurzschank s protihrotem nebo bez, Longschank a Whitegate. Každý model je dostupný ve třech nejžádanějších velikostech. Háčky jsou jednotlivě uloženy v praktické krabičce, aby nedošlo k jejich stupení. Tyto háčky nabízí nepřekonatelný poměr cena-kvalita. Zetfish Dark.